A proper road race, and in the true meaning of the word. That was how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean Sea. There's no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix. The prestigious Circuit de Monaco then, it's not all that dissimilar today to the layout that made its debut almost a century ago. It's 2 miles and 19 corners through the streets of Monte Carlo, and although the average lap speed of around 93 miles per hour is the lowest of the season, the tiny margins for error make it the natural habitat of the safety car. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk about McLaren. We have a number of changes to the aerodynamic regulations this year, and the signs haven't looked good for them so far in terms of getting to grips with those changes. It doesn't look promising for them so far. And if the new regs have hit them as hard as we think, well, I suspect they may need a few late nights at the factory to get back on track. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Daniel Ricciardo starts from pole position today, and Max Verstappen lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Raikkonen, Alonso, Sergio Perez, and Hamilton, Sainz, Leclerc, Vettel, and Esteban Ocon. Gasly, Hülkenberg, they've taken a grid penalty. Brendan Hartley, and a Williams. Grosjean, Ericsson, Kevin Magnussen, and Valtteri Bottas. Van Dorn and Lance Stroll rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. No heroics into Sandoval, please. We're in amongst the pack and just need to stay in one piece. Zdravím vás, já jsem FG61 a dneska vás vítám u 6. závodu třetí sezóny mé kariéry v F1 2018 za Williams. Nebo počasí mělo být slunečné, jeli jsme na zetko, dá si to vklad o 3 kola navíc, na rozdíl od 2, je to bylo hraniční a nevycházelo to offus. Nakonec se stejně v každém nějaké dostal minimálně jedno kolo. Já mě dneska neblbnou u zatážky Sandoval. Já si tady ještě musím upravovat křeslo. Vrátím se si ještě Bottasy a Strola. Damage to your wing, damage to Vyplání si v týkál, hej, co mě předjíždí. Tak to je stav, co mi vůbec nepovedl. No, já jsem říkal, že v mlaku to bude všechno jinak, než v plných 5 závodů. Propadl jsem se do nic jistý hlasu, byl jsem spíš těžká v senči. Are you alright? Engine off, Já jsem, bude potřebovat další restart úplně. No heroics into sound of... Jasně.
Počas to mi narazil Sandevot. Sakra. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. That looked bad. Are you all right? Let me know you're all right. Teď. Já to asi zase to zase úplně. No heroics into Sandevop. Zase poškozené pšeničí, jo? What happened? Let me know you're okay. Už je pátý pokus! No heroics into Sandevop. Ego. A čo, ale ty to si zemí dělat tak podle, ale šestý je nestát už. Right. Engine off, engine off. No heroics into Sandevop, please. Už jsem jen pokus. Musím nechat tě teďka svou stopu. Takže zmrknu se, ne? Vedle sebe Grosjean a Eriksson! A big one. Confirm you're okay, please. Full course caution. The safety car is out. Keep an eye on the Delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Slow down. Maintain positive Delta. Že na úplný maximum. Alright, let's focus now for the rest of the race. Jasně.
Co za mojím Blžánem, jasně. Co si musí dát dohromady? A tady se to míchá za mnou! Ne. Ty ukáž, že zůstane na trati. Já zajedu do boxu na konci tohoto kola. Když jsme na bodech. Čedesátka, hlukové se popadl na poslední místo. Jimmy Doyle, docela rychle. Úpor bota se. Sakra! Let me know you're all right. Hey,
Did you just make... Sakra! Tady za poslední důležitý! Excess fuel weighing us down. Set the fuel mix to mode 3. Let's push. A new strategy is available on the MFD. Major fair! Turn up the ERS deployment and burn some of this energy. DRS has been enabled. DRS is now enabled. Jo, DRS ko aktivovalo nejenom, že? Tady je DRS ko skoro na nic. Tak co chceš? Ne! Autobox už nepojedu! Kráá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 á
Seconds. Lance is in for his stop.
Tak posuň si na páté místo. Line that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage. What happened? Let me know you're okay. No, Edge, okay there. Flashback. Pes stojí u šikany. On je za kriminalem. Tak za mnou Hamilton, Leclerc. Vettel taky. Carlos Sainz. A Esteban Ocon. Leclerc se sent prostě neobránil. Jo, minor damage. Někdo nám odstupuje ze závodu. A je to Lewis Hamilton, který končí. Technický problém. No ale Leclerc mi ujel. Ale Denny v pořádku. Leclercovi fandím. Vím tím, že si vším on prošel. A tady Carlos Sainz! Our gap behind is 1.8 seconds. A za mnou už je Esteban Ocon. Minimálně mě dokázal v Brazílii nasrat. Tak. A Ocon!
Como si jsem si to co dět nemůžu ani mluvit! A major wing damage, já zase nemám celý křídlo! Bude to asi stejné jako loni, když jsem dojížděl závod. Bez předního křídla, pěn gasy! Převodovka taky. To znamená nějakých problémů. A tady se jim asi neobráním. Do prdele, kasli. Defekt. Tak a je to jiné zdi. A teď jsi 100% bez křídla. Máte se šekl vypadá se vtá, tenhle je ale reálnej. 5 sekund stop and go! Já jdu v tomhle kole do boxu a... Ale to si... Return the position immediately or we will be penalized. There is no overtaking during the safety car period. Box this lap. Okay, we can take you this lap. Tak, teď to bude měnit přímo. Úplně všechno, co se dá. Hlavně je teďka, nedostat kolo. Hypersofty! A že by to chtěl před seba neokonem? Tak ne! Tak Marcus Ericsson a Lewis Hamilton jsou závodníci, kteří už nepokračují v závodě.
To je poslední čerstvá hypernika. Já jsem říkal za ně na konci toho dokola do boxu. Temperature and remember there is no overtaking until the first safety car line. Stay in position until the green flags. Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed. A zase jdeme naplno. Ach jo. Či se to byla Perese, no tak to ne. Ergo, do prdele.
podcast. Zase! A musím přibrzdit. Čumou dva Němci. Ale no tak. No zadní kola jsou taky široká. Ty vole, já jsem. Bez jinak je už ujíždění. No a bude mi ujížení. Zde jsem teď na 12. místě. Ach jo. No tak. Musí asi více brzdit. Ale fiávat. Já se někde dotknu mezelní kola. Tak a podle mě ujíždí.
fucking voice, man. Engine off. Už je jí stejně dostal. To se zmluvil zase. Pokud jsem všechno pustil, myslíš, že se pak asi všechno pustil? A strom má DRS-ko? OK, myslíš, že už opět... Ani nebude mít cenu, Jeffé. Oni byl určitě rychlejší než já. Já jsem v pořádku. Závadě se se na něco stalo a lítá tam křídlo. Bez předního křídla. Když budu říct, až zase opustím to Monaco, protože to až prostě neumím. Astro půjde opět přede mě. Už nemá kolo a já taky.
Brothers, look at me, I'm ducking! Right. Let me know you're alright. Okay, clear. I see the pressure has gone in the front left. You have a puncture in the front left tire. What happened? Let me know you're okay. Ach, yeah. Zase máme defekt. Já se tady snažím dojít do cíle. Udržel jsem se pod Sam Hulkenbergem. Nebaví tady bourat. Teď se mluvíte mezi Bottasem a Hulkenbergem. Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please. No. Are you all right? Let me know you're all right. It's a sneezing. Takže si musím udržet před... Ale zelená BS se vám odpom! No, tento pas se alespoň dokončil všech 20 kol. This result. I feel like consistency was probably the key today.
There's being quick, and then there's being quick. You better be in that boat, or the punya kena ikon. You can capitalize on other people's errors without making many of your own. Stalky found on Desati. Get a boat punya. Musíš to jeho první. Welcome then to the podium, our top three drivers. What a great effort from them today in a very difficult race. Nějaké naširoký úsměv, jak je u ní zvykem, no poslední dobou spíše zklamání. Tak, fest to bude Rikki Räikkönen. Čtvrtý Fernando Alonso, krásné čtvrté místo pro španělského veterána. Pátý Charles Leclerc, čestý, Alonsův kolega Carlos Sainz. Nyní pětka si odměl osmý, Romain Grosjean, devátý, Kevin Magnussen, desátý, Stoffel Fangro, mimo body, Alonso Hülkenberg, Kjara, Bottas, Ocon, Stroll. Z DMF a Fettes Perezem dostali kolo. Mohli se pěti závodem dostat Ricciarda do čela závodu. A Verstappen je přede mnou. Lepé se za předmou musím na Alonso se taky posunul nahoru. A Fangman se odlepil od Strola a Eriksna díky dnešnímu bodu. Polko se zepřil taky McLaren. No, 9 bodů rozdílu mezi týmem Red Bull a Ferrari, McLaren se posunul před Toro Rosso. Tak. Konečně už mu zase vypadl z toho Monaka. Good day today. Tell us about it from your perspective. There was some contact between you two. What happened out there? Asi si počuji zase blížeké sportsmanshipu. Nechci nikoho nasrát. No, rozumím se, myslím, ale nepotěšil vás, diváky, co tohleto slédli. Kluci, prosím, prostě nebudu na závod. No, proto se mi hodně ozve. Já jsem měl tu na tom nějakou zánem. Taky jsem nepřemýšlel. Nenechá si skutečně fakt to DNFko. Ale velká porce bodů. 1564, to je 8 minut lepší. Minulé ve Španělsku. No jo, pokles reputace. A zase jsem přesvědčil kluky. Tak. You hit your last team goal. Well done. That should get the team a nice development. Máme nic jiného nemám. Pojďme se teď. Všechno starší motor. Ještě ne, ještě s ním pojedu třetí trénink. Od kvalifikace dál už pojedu. Tady v Kanadě s novější převodovkou. Která vydržela 6 povinných závodů. Parts have arrived from the factory without issue. Bez problémů a tohoto zprávou se učíme. Děkuji, že jste se dívali a zatím na shledanou.